Jsem si už v prvním kole všiml jedné krásné slečny tady. Vaše jméno, prosím. Sára. A vaše telefonní číslo? A ne, tak stačí až potom, takže Sára, jo. Abych to vysvětlil, my nesmíme používat rekvizity, takže já si to zapisuju jenom tak. Ale ve skutečnosti si to zapisuju do paměti. Ale promiňte, mě už asi běží čas, že? Takže já tady teď musím slernovat, ale pak se vám určitě budu věnovat. Mám dobrou zprávu pro všechny nezaměstnané, že už se neřadím mezi ně. Už je vás o jednoho míň, už stojíte frontu jen z Bena Boruzí. Už nejsem nejhorší historik v historii a po nocích už se neopijím. No, už jen občas. Někdy pivo si dám, třeba když obědvám nebo snídám. Však tento slen neměl by se zabývat mým alkoholismem. Ostatně hoď po mně kamenem ty, kdo jsi první bez vína. Však opusme nyní tématiku zcela konkrétních alkoholiků, však až skončí tento slem, já můžu dávat lekce všem o tom, že pití je vážný nerozum. Vstupné je pivo anebo velký rum. No, prý jsou i tací, co po rumu zvrací. Však vraťme se zpět k mé práci. Nyní s vysokoškolským titulem prodávám sušené květiny. Mám dnes tuhy ozdoby vánoční, sušené kytice a krabice. Pozík nám zboží z Holandska a někdy také z Nizozemí. Nedávno jsem jej porovnal a moc velký rozdíl v něm není. Tobě chtěl bych přinést 1000 růží až z dalekého Nizozemí, protože růže ti sluší asi nejkrásnější v této zemi. Však ty růže přinesi ty, my nesmíme používat rekvizity. Promiň, že už ti tykám, ale lidé, kteří spolu spí, by si měli tykat. Předtím anebo potom, co záleží na tom. Ještě se musím zeptat tvého přítele, zda mi tě půjčí a zase dneska vyspí na gauči. Teď jsem si všiml, ty máš asi přítele, no, to už není tak veselé. Čím je tvůj jo, že jsem se nepodíval, kdo sedí vedle tebe. Viděl bych, kdo s tebou sedí a se mnou běhne. Čím je tvůj přítel, policajt, voják nebo hasič? Já připravil bych možná požární hlásič, kdyby nebyl až u stropu. Teď mi docela přišlo vod, kdyby... To je jedna z mála slemerských výhod, že můžeme používat vlastní záchod a snad i východ. To první možná bude stačit, tak já už budu muset jít, nejen čas mě začíná tlačit.